Dobrý den, vítám vás na dalším videu e-learningového modulu, který se zaměřuje na vyhledávání v elektronických informačních zdrojích přístupných přes knihovnu České zemědělské univerzity. Dneska si ukážeme, jak se vzdáleně připojit k těmto zdrojům a jak v nich vyhledávat. K elektronickým informačním zdrojům se budeme přihlašovat prostřednictvím knihovny ČZU, a to na webových stránkách www.lib.czu.cz. Hned na úvodní obrazovce máme možnost stisknout tlačítko Vyhledat, což nás propojí do EBSCO Delivery Service. Dále budu používat zkratku EDS, což je metavyhledávač, který vyhledává ve většině databází, které jsou nám přístupné. Nebo můžeme využít vyhledávací pole, do kterého přímo vložíme klíčové heslo. Já se připojím přes políčko Vyhledávat. Abychom mohli využívat plný přístup ke všem databázím, je nutné se přihlásit. Učiníme tak nahoře v okně. Pro přihlášení využijeme naše přihlašovací hesla, která využíváme i do studijního informačního systému. Já se propojím opět rovnou. Momentálně se nacházíme v EDS v základním vyhledávání. Pomocí rolovacího menu, které se nachází na levé straně, můžeme naše výsledky vybrat nebo zpřesnit podle třech parametrů, a to je klíčové slovo, název anebo autor. V případě pokročilejšího vyhledávání ovšem používáme rozšířené vyhledávání, kde si můžeme nastavit možnosti vyhledávání podle více kritérií. Můžeme vybrat disciplíny, režimy vyhledávání, omezení výsledků na plné texty nebo recenzované dokumenty, či můžeme ještě zpřesnit podle použití souvisejících slov, hledat také v plných textech článků či používat ekvivalentní předměty. Pro samotné vyhledávání budeme používat vyhledávací okna nahoře v levém rohu obrazovky, do kterých umístíme klíčová slova, která vystihují naše téma. Například máme-li téma naší práce vliv půdní struktury na charakter proudění vody. V našem případě budou tato klíčová hesla soil structure a fluid floor. Pak tyto předmětové klíčová hesla, pak tyto klíčová hesla zadáme do těchto polí. A protože chceme vyhledávat celé výrazy, nechceme vyhledávat samostatně soil a samostatně structure, přidáme úvozovky pro to, aby nám vyhledával vyhledávací systém celý tento výraz. Jako druhé heslo přidáme fluid flow. A opět, tak tady jsem udělala chybu, takže fluid flow, a opět vymezíme uvazovkami. Nyní se nám nabízí použití operátorů. Opět v rolovacím menu můžeme využít mezi operátory AND, OR nebo NOT, protože ale my chceme hledat oba výrazy zároveň, dáme AND, tady ještě opravím jednu úvazovky. Teď máme připravená klíčová hesla a kombinace booleovským operátorem, který nám tyto hesla spojuje. V druhém rolovacím poli nebo menu, které se nachází na pravé straně, potom můžeme vyhledat, kde chceme vyhledávat tyto sousloví.
jestli chceme ve veškerém textu, nebo například v názvu, či podle tématických celků. Další vlastně možnosti, které teď nebudeme využívat, jsou ale název časopisu nebo prohledávání v abstraktu, po případě vyhledávání podle jednoznačných identifikátorů časopisu a knihy. Já dám vyhledat ve veškerém textu a spustím vyhledávání. Jak vidíte, tak EDS systém nám ve všech databázích našel celkem 1241 dokumentů nebo záznamů dokumentů o dokumentech, které píší na podobné téma, které jsme si nahoře vymezili. Je to poměrně velká množina, kterou si ovšem můžeme zpřesnit na levé straně obrazovky, kdy můžeme omezit naše vyhledávání jenom například na plné texty, nebo je na recenzované dokumenty, či můžeme, jestli jsou k dispozici, využít možnost, jestli jsou k dispozici v knihovním fondu. Můžeme upravit datum publikování, pokud chceme třeba zahrnout jenom dokumenty, které se objevily v posledním období od roku například 2013. Vidíte, že postupně se nám ta množina těch výsledků zmenšuje podle toho, jak přidáváme další parametry. K dalšímu zúžení můžete využít typ dokumentů nebo téma, vydavatele, publikaci, jazyk, ve kterém je dokument napsán. Tady nám to nabízí možnost mezi angličtinou a němčinou. A dále také můžete podle zdroje obsahu, čímž si můžete dál vymezit a zkrátit vlastně ten váš výsledek vyhledávání. Tento vyhledávač ovšem neprohledává všechny databáze, které jsou nám přístupné. Ostatní databáze jsou přístupné jednotlivě a dostaneme se k ním opět z hlavní stránky knihovny ČZU. Zde v menu v odborných databázích vybereme kartu infozdroje a tady se nacházíme v přehledu, které databáze EDS prohledává, to znamená, v kterých už jsme vyhledávali, a které, do kterých musíme přistupovat jednotlivě. Například Springerlink musíme jít, ten nebyl prohledáván, nebo Taylor Francis. Aby jsme se přihlásili k těmto databázím, využijeme odkaz na konci řádku a přihlásíme se vzdáleně. Opět zde platí, že kdo se nepřihlašoval dřív do této databáze jednotlivě, musí se přihlásit prostřednictvím svých přihlašovacích údajů do studentského informačního systému. Můžeme zde vyhledávat ve vyhledávacím poli, rovnou zadávat nebo podle různých disciplín. Dále si můžeme vybrat také pokročilé vyhledávání podle jednotlivých polích, kde využíváme vyhledávání ve všech slovech nebo jenom podle fráze a další možnosti vyhledávacích polí máte vlastně určené. Stejně tak, jako jsme se dostali tady do vyhledávání Springeru, úplně stejným způsobem se přihlásíme do těch ostatních databází, například do Taylor nebo a Francis, kde opět, pokud nejsme přihlášeni, využijeme ty přihlašovací hesla jako do studentního informačního systému. Opět se nám ukazuje vyhledávací prostředí,
které můžeme vyhledávat podle klíčových slov, autora nebo jednoznačných identifikátorů, nebo můžeme použít pokročilé vyhledávání. Princip v těch jednotlivých databázích je v podstatě stejný. Dnešní vyhledávání nemělo ani tak za úkol vám ukázat vyčerpávající výčet možností vyhledávání, ale mělo vám hlavně nabídnout možnosti, jak se díky vzdálenému přístupu k elektronickým informačním zdrojům přístupných na univerzitě dostat i z pohodlí vašeho domova. Já vám velice děkuji za pozornost. V případě jakýchkoliv dotazů se obracejte na e-mailovou adresu, která je uvedena na slajdu, a přeji vám krásný pohodový den.